Hezké odpoledne vám všem. Ahoj děti. Dobrý den rodiče. Ahoj. Hele, já vidím ono červené světlo, takže kromě tady všech přítomných ve fóru Karlín nádherném to prostoru, tak vítáme i televizní diváky a divačky. Kdy a jak se vůbec zrodila myšlenka radost dětem pořádat a podpořit tak dětské pacienty v jejich nelehkém boji? Vždycky jsem byla ráda s dětmi, vždycky jsem se pro ně snažila něco organizovat, na Písku jsem jim dělala různé závody a hry a soutěže. Takovou jednou zásadní událostí bylo, když můj nejlepší kamarád Péťa ve druhé třídě zemřel na leukemii. A to ve mně velice, velice zůstalo a postupem let prostě jsem pořád cítila, že chci nějakým způsobem něco změnit, v něčem pomoct. A tak se pomalu zrodila ta myšlenka radost dětem. My se věnujeme jak dětem z dětských domovů, tak onkologicky nemocným pacientům. Měli jsme tady nově dneska děti, které jsou postižené kožní nemocí ichtyóza a nespecifikujeme se jenom na jakoby jeden druh problému, ale chceme udělat nejlépe radost všem dětem, i když to samozřejmě není možné. Co obnáší patronát? Není to jenom o tom, že jsem tady každý rok v rámci radosti dětem a moderuju, ale je to i o tom, že pomáhám Kateřině Vych, která je prezidentkou, zakladatelkou radosti dětem, aby to vlastně mělo něco navíc. Vždycky dáváme dokupy jména těch lidí, snažíme se je oslovovat a dáváme dokupy celý scénář a vylepšení, takže se starám o to, aby ten večer nebo odpoledne měl smysl. A další věc je samozřejmě ta, že potom chodím třeba i s Katkou do nemocnice a rozdávám dárky dětem, na které vlastně my vybíráme anebo které podporujeme. Proč se Karla Čoklid rozhodla podpořit právě radost dětem? Na jaře letošního roku jsme vyrobili adventní kalendář speciální a výtěžek z adventního kalendáře jsme věnovali nadaci, nebo teda projektu Radost dětem. Byla to 1 koruna z každého kusu, prezentovali jsme to svým partnerům, setkalo se to s velice pozitivní reakcí a do příštího roku plánujeme ještě více posílit tu spolupráci. Máme připravené nějaké projekty i v rámci celoročního prodeje výrobku a výtěžku z něj pro radost dětem. Co pro tebe radost dětem znamená? Radost dětem je vlastně v podstatě asi to nejdůležitější, proč tady na světě jsme, protože když my jsme děti, tak je velká věc, když existují lidé, kteří dělají radost nám a když my vyrosteme potom, tak si myslím, že je poslání dělat radost zase těm menším, dalším dětem a to nás vlastně naplňuje a myslím si, že až tyhle děti vyrostou, které mají radost, doufám, že dneska i díky nám, tak budou dělat radost zase těm menším, kteří ještě nejsou na světě. Proč jste se rozhodli podpořit radost dětem?
Tak určitě jsme se rozhodli podpořit, protože je to pro dobrou věc a protože my hudbu vlastně děláme pro radost. A takže když tu radost můžeme dát dál, tak jsme samozřejmě rádi. Jak se vám hraje a zpívá pro dětské posluchače? Já myslím, že to je úplně úžasný, protože děti jsou, to je prostě vděčný publikum. Ještě tím, že tam některé ty děti znám, ale je to super, protože ty děti prostě skáčou, zpívají s váma, jsou bezprostřední. Takže pro mě je tohle publikum úplně nádherný. Proč jsi rozhodl najít si čas právě na radost s dětem a jak si dnešní den užíváš? No mně přijde hrozně důležitý takovýhle věci dělat, protože radosti není v tomhle světě nikdy dost a nikdy dosti nebude, takže když se jí dá trochu přidat, tak je to jedině dobře. Myslím si, že té nenávisti je všude hodně a radost, aby člověk pohledal. Proč jsi rozhodla podpořit radost dětem? Tak já jsem tady byla už před 2 lety a myslím, že to téma a vůbec celá ta akce je úplně jasná, to by snad nepodpořil jenom člověk bez srdce. Je to krásné, že prostě se uspořádá akce, kde ty děti mají mít radost, zapomenout na ty nešvary, které vlastně řeší přes celý ten rok. A já mám obrovskou radost, že tady s nima můžu být a třeba jenom na chvilku právě se s nima zabavit a zaspívat. Je to super. Co vás přivádí na radost dětem? Tak já jsem byl pozván na radost dětem, jsem moc rád, že jsem to pozvání dostal, protože když jsem vstoupil do toho sálu, tak bylo úžasný cítit tu atmosféru a to hemžení všech těch dětí a to vždycky přináší radost a energii člověku, který už je trošku starší. Co pro tebe znamená radost dětem? No, dávat radost dětem, prostě to už je v tom názvu, jako já jsem tady... No vlastně po každý jsem tady byla na tom koncertě a mám neskutečnou radost, když vždycky vystoupím na tom jevišti a ty děti začnou s náma tancovat a hrozně je to baví a potom jako je šťastný i ten účinkující, který tam je, takže to je asi podstata, no. Aby to ty děti bavilo a aby to bavilo i nás. Jak bys dnešní akci zhodnotila? Tak já si myslím, že teď jsme všichni velice euforický, všichni děkují, smějí se, mají radost, ale já si až potom v klidu vždycky tu akci zrekapituluji, dostávám fotografie a nahrávky od všech a tam teprve vlastně zpětně si tu akci užívám, protože přece jenom tady člověk běhá a snaží se, aby všechno bylo zajištěno, aby všechno fungovalo, jak má. Takže vidím z každého čísla tak půlku čtvrtku, ale myslím si, že opravdu odcházejí všichni velice spokojení a natěšení domů, takže zatím to hodnotím jako velice kladnou akci. Děkujeme všem, že jste se koukali i divákům u televizních obrazovek. Děkujeme moc, mějte krásné svátky a nashledanou za rok. Ahoj děti, ahoj!